OK lidi, takže já vás lidi zdravím u podcastu číslo 3 a dneska jsem si tady pozval jednoho významného člověka a je to významnější člověk, jo, je to významnější člověk, než kdo tady byl, jo, když tak se omlouvám Leoši a Jožo, ale vy jste teprve na začátku slávy, ale teďka je tady jedna celebrita, modelka, je to fakt hodně dobrá herečka a je to Sandra Bílá. Ahoj Sandro. Tak vy už jste tady, jo? Já jsem Sandra Bílá, vy mě všechny znáte, jsem ta herečka, ta hezká, jsem populární, byla jsem u tebe ve videu, viď, Survive TV, jo, byla jsem ve schovce, ta holčina, která vyhrála schovku a ta, kterou jste mě hejtili jste mě, že jsem nějak moc namachrovaná, jo, a že mám sami plastiky, to není pravda, žádný plastiky nemám, jo, takže si tady ty keci strčit do prdele, jo, když už takhle musím mluvit neslušně. A dlouho jste mě neviděli. Ano, takže ty jsi tady krásně tady teda představila a jo, Sandra Bílá byla u mého videa, byla ve hodně videích, pak se to muselo smazat kvůli žlutýmu dolaru, víte, jak je to těžký, že jo. No a jo, je to fakt těžký, jo, no a vlastně byla si v té chovce, no, ještě prostě to video tady je, můžete se na to kouknout, tady bude když tak link, jo. A nebo prostě si vyhledejte Survive TV schovka, tam je to. A teď si vyhrála tu schovku, měla si teda nějaké odměny a tak. Teď si to ani prej nepotřebovala. A seš teda ta herečka, když říkají lidi, že máš plastiku, já se k tomu pak dostanu. Ale říkala si, že už si tady dlouho docela nebyla na té scéně. Je to pravda, že si tady docela dlouho nebyla, protože ta schovka je stará 2-3 roky. Mě zablokovali kanál, takže je to starý nějak 8, možná rok starý, ale je to už 3 roky starý, jo, ale mě to zablokovali, takže je to prostě teďka třeba 8 měsíců starý, ale není to pravda, je to 3 roky starý, jo, a jo, už je to docela doba, co si tady nebyla, takže já tě vítám a já se tě zeptám, vlastně je to podcast, jo, a já se tě jenom takhle zeptám prostě, ta plastika, udělala si jí, nebo furt říká, že ne, nebo jak je to vůbec, jak lidi přišli, že asi bylo na plastice, prostě to chci nějak zvrhnout. Hezky ujasníme, jo, lidi a ty. Já žádnou plastiku neměla a já nemůžu za to, že mi hodně závidíte, jo. Nemůžu za to. Jo, já jsem prostě už od přírody krásná, jo? A vlastně my už jsme tohleto probírali v minulém podcastu, vy si to nepamatujete, je to neuvěřitelných 4 roky starý. Že žádnou plastiku si teda neměla, to si říkala, ujasnila si to mě i v haluškám, ty si teďka říkala, že už jsme měli spolu podcast, a je to 4 roky starý, ano, bylo video, rozhovor se Sandrou Bílou, ale to bylo na mým prvním kanále, kde jsem možná měl, nevím, jak 80 odběratelů, tak mě to smazali a byl to takový tu můj první kanál a tam jsem s tebou dělal rozhovor a to je 4 roky starý, takže tak už je to docela starý prostě, jo. A tam jsme dělali prostě rozhovor. Ono ani to nebyl podcast, protože já nevím, jestli byly v té době ještě podcasty, ale určitě asi muselo být. Ale nebylo to tak trendy být podcasty, takže já dělal rozhovor. Takový rozhovor se Sandrou Bílou. No a probírali jsme tu plastiku, ale lidi to neviděli, takže to probereme znovu a je to přece 4 roky starý, takže se něco muselo změnit, ale plastika žádná nebyla. Takže v tady tom se nic nezměnilo, jo. Ty kanály, prostě měl jsem první kanál, ten byl 80 odběratelů a prostě mi to smazali a tam byly hodně videí se Sandrou Bílou, že jo, pak jsem měl další kanál a tam už jsem hičnul 100 odběratelů, já jsem takový 110 a furt to rostlo a pak by to zablokovali, to je můj 3. kanál Survive TV, takže všechny videa, takový ty starý schovka a tak, to je třeba 3-4 roky starý, takže jo, poznáte to možná i podle hlasu, i podle toho, jak jsem velký a tak, takže jo. Ano, ono se ti to nějak rozbilo. Jo, tak já to musím otočit. Ano, je to fakt 4 roky starý, jo. No, už je to takový moc starý. Máš pravdu a žádná plastika nebyla, takže tak. Ano, je to prostě 4 roky starý. Já mám pak na tebe ještě jednu otázku a vlastně
pokračuje to na to, jak je to starý, protože by mě něco zajímalo, ale bude to až na konci a to je, kolik ti bude let, jo? Bude to taková zajímavá otázka, ale ty to odpovíš, jo? Taky nevím, kolik je let, to si ani neříkala v minulém podcastu, nebo rozhovoru, který je 4 roky starý, takže jo, jo, já jsem slyšel, že ti je nějak, ty říkáš, že ti je 25, nebo si říkala, nebo něco takového, prostě nevím, ale pak to rozhodneme až na konci toho videa. Teď mám na tebe další otázku, ty si říkala, že jsi herečka, celebita, což je pravda. A hrála si ve filmu Jak si najít zedníka, pak ještě Hrdina v akci, Jak si najít zedníka, už tady není na tom kanále, protože mi to zablokovali, bylo to docela fakt dobrý video, škoda, že mi to zablokovali, nebo film to byl, že já jsem tam taky hrál a byl to fakt dobrý takový film a tam si hrála a tam si super proslavila v tom filmu, Jak se najít zedníka, protože pak si šla na schovku a tak a opět to jelo ty sledující, jo, takže tak a jak ses vůbec cítila, když si to natáčela Super Hrdina v akci, Jak si najít zedníka, jak jsi cítila, když si natáčela tu schovku a tak, jestli by si ještě chtěla natočit schovku druhý díl. No, tolik filmů jsem natočila fakt a jsem furt úspěšná a furt lidi na to koukají. Třeba prostě nejlepší film byl Jak si najít zedníka, bohužel ti to zablokovali ten kanál, takže už to nevidíte, ale bylo to fakt úspěšný. Mělo to skoro takových 1000 slednutí. No a fakt to bylo úspěšný, ale Super Hrdina v akci je taky úspěšný, lidi si to pouštějí, lidi, prostě moje fanoušci mi ukazují, to seš ty, ježiši, můžu fotku a takovýhle, jo. Jak jsem si cítila, já jsem se cítila skvěle, ty jsi mi dal vlastně tu šanci se proslavit, já byla úplně začátečnice a můj začátečná role byla vlastně Jak se najít zedníka, já jsem to tam úplně zabila, byla jsem tam nejlepší a bylo to fakt bomba. Jo. A vlastně jo, cítila jsem se skvěle, bylo to skvělý, já za to teda dostala odměnu, já vám teda nemůžu říct částku, nebo budeme to možná probírat v tady podcastu, nebo jak by to bylo. Ano, takže jsi to pěkně užila, ty role, já si myslím, že jsi to užila, já jsem ti dal fakt šanci proslavit, protože jsem tě našla, bylo by to dobrý a ty jsi prostě nějak proslavila, byl casting, jo, a bude zase casting, protože bude lidi, další film, nevím ještě, jestli to bude lidi, Super Hrdina v akci 2, ale pokud to bude, tak budou další herci do toho filmu, byli tam 3 herci, jo, byli tam 2 kluky, pokud jste to viděli, tak určitě víte, byli tam 2 kluky, jako který jednoho kluka šikanovali, takže tak, ale to si zvrhneme ještě v jiném videu, nebo ještě si to zvrhneme dneska, to nevím, ale ne, zvrhneme si to v jiném videu, že jo. A jo, užila si to ty částky, že jo. Hele, já bych to zhrnul do jiného videa, protože já už mám takový video vymyšlený. A je to o filmech, budou tam všechny herci, co tam natáčeli. Doufám, že tam seženu ty herci, že jo. A bude to fakt pecka. Jo, prostě užila si to, no a já už si navázat na další otázku, takže tohleto herectví máme. Ale vlastně ono už se to probíhalo v minulém podcastu a to, že vlastně nejsi žádná modelka, něco takového, ale jsi nějaká holka, která prostě byla u popelnic, našla si nějaké věci a lidi říkají o tobě, že jsi velká špína, jo, že jsi prostě chodila do popelnice a prostě se zasekla v kontejneru jako od elektra a že ti museli vytahovat hasiči, co je na tom pravdy, seš to ty nebo ne? Ne, tohle to fakt, jakože nejsem, to byla určitě špindíra, jo, já to prostě nejsem. Dobře, ale proč seš teda na tady ty fotce, já vám to teda lidi ukážu? No, to zvrhneme pak v dalším videu, já si myslím, že už asi víme, jaká je pravda. Poslední otázka je, a na kterou se čekali, kolik ti je, Sandro, bílá let? No, já už asi budu fakt muset jít z pravdy ven a táhne mi prostě na 55 let, je mi vlastně 52 let. Jo, když jsme natáčeli schovku, tak mi bylo vlastně jenom 48 let, jo, a utíká to, ale
proč lidi říkají, že mám plastiku? Já jsem od přírody krásná a já za to nemůžu, i když jsem stará. A nejsem stará, takže nemám šedivý a takový vlasy, jo. Takže nevymýšlejte si, jo, lidi. No, tak když tě toho táhne ti na 55, tak já už chápu, proč si lidi myslí, že chtějí plastiku. Nebudeme to prokecávat, jo. Jenom prostě určitě už jsme si spolu domluvili, že budeme mít spolu filmy, už máš prostě role zamlouvaný, kde budeš hrát, protože hala, jaká seš, ale herečka seš úžasná, takže jo. Takže lidi, pro tady to video by to mohlo být všechno, jo, lidi. Je to zase jenom sketch, jo, a mohli byste mi napsat do komentářů nebo na Instagram, jestli se vám líbí, že tam je Sandra Bílá a tak. Já mám už připravený video, vlastně, že bych mohl natočit video, kde by byly všechny herci, to je jsem Sandra Bílá, Aneta, že jo, pak tam jsou ještě jedny kluci ze Superhrdina v akci a mám to nějak v plánu vymyšlený, takže jo, pokud se vám tady to video líbilo, můžete dát like, odběr zvoneček a čus.